Jste povoláni jako porota. Lars Koch je obžalován z toho, že 26. května loňského roku ve 20 hodin 21 minut odpálil řízenou střelu vzduch-vzduch a sestřelil tak dopravní letadlo a tím způsobil smrt 164 lidem. Pan Koch zachránil 70 000 lidí, proto musel 164 lidí zabít. Většina kamarádů z jednotky by reagovala stejně jako major Koch. Ano, pravděpodobně bych i já to letadlo Lufthansy sestřelil. Vy sám teď smíte rozhodnout, zda a při jakém poměru čísel někdo může žít dál. Vy si asi můžete tyhle krásné myšlenky dovolit. Ale já jsem tam nahoře a já nesu zodpovědnost. Ten terorista proměnil celé to letadlo ve svou zbraň. A udělal byste to znovu? Ano. Teď už je jen na vás najít spravedlivý rozsudek.